Takže ahoj, já tě vítám u mého dalšího videa a tohle video bude speciální, jelikož tady mám paletku od Huda Beauty. Je to vlastně nová paletka Mercury Retrograde a ta paletka je naprosto nádherná. Když jsem ji viděla na stránkách Sephory, tak jsem prostě se nestačila divit a říkala jsem si, pane bože, to musím mít. Nikdy mě žádná paletka tolik nezaujala jako právě tato a společně se na ní podíváme, jestli se vyplatí dát za ní takový peníze, jelikož ta paletka stojí 1750 korun, což není úplně nejlevnější, ale pane bože, ta paletka je naprosto nádherná. Líbí se mi strašně, jak má takovej plastovej, poměrně hodně bytelný obal. Má velikánský zrcátko, což jak víte, já na paletkách miluju a paletky bez zrcátek jsou pro mě prostě blbý. Takže paletka obsahuje 18 stínů. Musím říct, že opravdu každý ten stín je nádherný. Jsem nenamalovaná, takže to znamená, že to tady společně poprvé průbneme spolu. Teď vám teda ještě ukážu swatche těch jednotlivých stínů, jelikož jsou fakt nádherný a já prostě nemám slov a pak se vrhneme rovnou na nějaký to líčení. Tak, teď jsem se k vám přiblížila a jdeme jí prubnout. Nebudu používat teda žádný primer, aby to bylo co nejvíce zátěžovej test. A vrhneme se teda rovnou na to. Já bych samozřejmě použila nejradši úplně všechny ty barvičky, ale to bych měla na oku opravdu jednu velkou třpitku. Tak já začnu od stínem Momentum, kdy víčko jenom tak lehce popráším a sjednotím. Je to taková hodně světlá barvička. Tak. Já jsem se rozhodla, že to dělám trošku víc crazy a nemůžu se rozhodnout, jestli fialovou nebo zelenou. No, asi spíš půjdu do té fialové. Použiju odstín Libra, což je taková lehce světlonká fialová. Taková baby fialová bych řekla. A budu dávat do záhybu oka. Jako musím říct, že ty stíny jsou úplně brutálně pigmentované. Šahnu do odstínu Kosmy a ten budu dávat takhle spíš do vnitřního koutku. A vemu si na to jiný štětek. Vemu si na to takhle ten menší blending brush. Ty stíny ale vůbec neopadávají, což je fakt super. Protože já jsem vždycky zvykla si nejdřív dělat make-up a pak až stíny. A třeba paletka od Anastasia Beverly Hills, tak tam šíleně opadává, jak jsou tam ty třpitkavý stíny, tak ty šíleně opadávají, takže tam musím dělat vždycky nejdřív oči a až pak make-up. Teď vemu odstín Ultraviolet, tam si zase jiný štětec, větší blendící. No, tenhle ten stín se teda poměrně blbě chytá na štětec. Tak já zkusím vzít zase tu zolevu. Ten je takový jemnější. Tak tenhle ten stín se blbě chytá fakt na štětec. Tak a do záhybu oka. A budu tvořit takový fialový kořovky. Jako paletka není úplně na běžný nošení, ale na takový party a různý pokusy. A myslím si, že pro make-up artistky bude naprosto skvělá. A fakt se mi líbí, že prostě vůbec neopadává. Nemám ani prostě trošku stínu pod očima, což je fakt super. Trošku to zesvětlím odstínem Off Balance. Dám takhle. Je, to je hrozně hezká, teplá nude barvička. Jako já teď regulárně přemýšlím o tom, že si skočím koupit ještě tu nude paletku. Jako jestli je stejně takhle dobrá jako tyhle sty a tam jsou prostě takový ty neutrální odtíny, které jsou skvělý na každý den, tak si myslím, že asi si zanedlouho pořídím. Musím říct, že se s těma stínama fakt strašně snadno pracuje.
jsou rozblenděny opravdu během chvilky, jsou strašně podajný. Já bych tam nějak nejradši zakomponovala ještě ten odstín Nebula, protože to je strašně krásná, taková hvězdná modrá, jako fakt. No, ťupnu do ní a ta se nanáší teda úplně super. Je. To je hodně takový třpitkatý, tyjo. Nejsem vůbec zvyklá na takovýhle extravagantní líčení na mě. Tak to možná trošku zjemním odstínem Crush a budem tomu takový. Co jsem to teď udělala, pane bože. Jsem si myslela, že jsem šáhla úplně do jiného odstínu a chtěla jsem si to zesvětlit pod tím okem a šáhla jsem do hnědýho, no. Pane bože, ten zelený je tak pigmentový, že jsem jednou ťupla, dala si to na oko a normálně mi to pokazilo tu fialovou jedním ťupancem. No. Asi tady nebudu už experimentovat, nebudu plácat 9:05. Asi bych to ukončila. S tím, že se aspoň udělám něco nositelného. Tak, nebudu plácat 9:05. A musím říct, že tuhle tu paletku teda hodnotím 10/10. Jelikož fakt s těma stínama se strašně dobře pracuje, jsou hodně pigmentovaný, jsou hodně dobře poddajný, neopadávají, což je fakt super a jsou prostě super. Co víc k tomu říct? 10/10, pokud máte rádi takovýhle barvičky, tak určitě pro ní utíkejte do Sephory, protože jako já si myslím, že pro milovnice make-upu je tato paletka dosti zásadní. Neváhejte a určitě si ji pořiďte. Určitě s ní budu plánovat ještě nějaký líčení, nějaký speciální video, protože, jak říkám, plácat tady všechny barvičky najednou, z toho by vznikla jedna velká nevzhledná slátanice a myslím si, že z toho něco hezkého vytvořím, no. Tak nebudu to dále okecávat. To je všechno pro dnešní video, očividně. A pokud se vám video líbilo, budu ráda, že podpoříte odběrem. Teď jsem tady schodila štětec. Whatever. Budu ráda, pokud se vám video líbilo, když mě podpoříte odběrem a vidíme se u dalšího videa. Ahoj!